Takže čau, tady Pája a dneska si povíme něco o nemoci Wooden Tongue. Tato nemoc, stejně jako pleuropneumonie prasat, je vyvolaná bakteriemi rodu Actinobacillus, to jsou gram-negativní bakterie, které jsou nepohyblivé. Konkrétně je to druh Actinobacillus lindnerzi. Tato bakterie se vyskytuje jako komenzál hlavně trávicích a dýchacích cest, což znamená, že vlastně v rámci normálního zdravotního stavu je zcela neškodná. Pokud ale dojde k nějaké imunosupresi, nějaké třeba podvýživě, onemocnění, tak může vyvolat vážnou nemoc. A nemoc se nazývá takzvaná Wooden Tongue. Je to takzvaný pyogranulomatózní zánět měkkých tkání hlavy, konkrétně teda u skotu. Infekce se šíří hlavně ingescí a přímým kontaktem a je typický vlastně hnisavý zánět měkkých tkání, konkrétně teda v dutině ústní, hlavně dásní a jazyka. No a proč se tomu říká Wooden Tongue? Jazyk vlastně jakoby stvrdne, stuhne a je nepohyblivý, typicky vystrčený ven z dutiny ústní. Typickými příznaky je bolestivost, hodně hnisavé a vlastně nodulární léze, no a taky celkově neschopnost polikat nebo žvíkat. Pozor, je důležité rozlišit aktinobacilózu, což je vlastně tenhle případ, a aktinomykózu, protože aktinomykóza je hodně podobná, vlastně skoro stejná, akorát dochází vlastně při ní k takzvané ještě osteomyelitidě, což znamená, že zánětem jsou zasaženy i kosti. Jak jsem říkal u pleuropneumonie, tak aktinobacily jsou hodně náročné na kultivaci a většinou se používají speciální média, jako je například čokoládový agar, McConkeyův agar nebo třeba krevní agar. No a jestli se ti video líbilo, tak nezapomeň dávat like, follow, repost, odběr a zase jindy u dalších faktů. Čus!